Přilákejte gorilu, na křižáku na grilu, kuře dobře upečte, a pak rychle přilákejte falkoše, na sírový langoše, langoš dobře usmažte a kečupem pomažte. Přilákejte atreje na jahody červené, který mají akcičku, dostanete slevičku. Přilákejte srdcaře na knedlíky na páře, teplý knedlík oslavte a na okno postavte. Přilákejte spinery, co točí i v neděli, spiner to je kravina, mají ho jen mimina. Ach, to moje fantazie, kdy spím. No nic, snad se mi bude zdát něco hezčího. Hej, mikrofon. Vem si na ty. Ahoj. Vem si mikrofon. Neber si ho. Jo, vem si ho, vem si ho. Ne, on už je zapnutý. Ahoj, já jsem... Thank you.
Zatleskáme 9. oddílu.